Dobrý večer, vítejte u zpráv. Dobrý večer. TV Zase to má pro vás hned na úvod novinku, která vás všechny jistě potěší. Máme pro vás nový formát televizního pořadu, který najdete u každých našich zpráv. A moderátorského křesla v něm se ujala opravdová celebrita. Jeho jméno bylo až dosud tajemstvím. Ano, a naší televizi se jako první podařilo exkluzivně představit jako hlavního moderátora jeho svátost 14. Dalajlámu. Diváci pro tento pořad vybrali přiléhavé jméno. Volejte Dalajmámu. Můžete si tak prostřednictvím naší, vaší televize popovídat s jeho svatostí a svěřit mu, co vás trápí, nebo mu pouze položit své dotazy. Dobrý den, tu Michal Dolohovca. Chcel som sa opýtať pána Dalajlámky. Predovčerom som náhodne dosiahol osvietenia. Čo mám robiť? Ďakujem pekne za odpoveď. Dobrý večer vám, divákům. Otázka je, protože jste o něco chudší, tak jestli prostě ten, kdo nedělá skoro nic a neplatí skoro žádné daně, tak jestli na tom světě není něco blbě. Máme pro vás důležitou zprávu. Muži zákona včera ve večerních hodinách provedli razy v nahrávacím studiu v Praze. Jeden známý umělec unikl spravedlnosti jen o vlásek. Po tomto zásahu však padaly i vysoké tresty. Kromě nedbalých účesů, špatně naladěných nástrojů a nedotažených vokálů se v horních patrech studia našli dokonce dva, kteří nebyli schopni předložit žádný doklad o studiu na Ježkově konzervatoři nebo škole lidových umění. Čistý! To je kruce, čistý! Pánové, to se je to moc odkrát. Česová policie, kde je kapely? Kruce naozře jsou v tom, jako píchaj, teda míchaj, oni jsou v masteringu. Vem si dva, běž nahoru. Co se stalo, ne, pánové, nic jako jako. Jsme tady na oznámení. Já jsem tady jenom co na brigádě. Co tady to péčko? Já jsem tady na brigádě. Já jsem tady na brigádě. Tak je doufám naladěna. Určitě, to jako já. Tak to si zkontrolujeme. Já jsem tady hlavně kvůli muzice. Takže Gčko. Já tady mám hlavně muziku. Není to úplně dobrý, jako jo. Ale já to tam má bej. No já si to dám do pořádku. No to si pejš, to si dáš do pořádku, jinak to dostaneš takovou, ti napařím takovou pokutu, že jo, uvidíš. Jo, jasný, jasný, určitě to dám dohromady a... Takže nevím, já jdu nahoru, nevím, vypni nevím. To péčko, dej si dohromady to géčko. Jasný, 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 rozumím, to je jasný. Hele, jasný, jako, jo, díky, díky moc, ahoj. Za tento prohřešek jim hrozí až 6 měsíců veřejně prospěšných prací, čili přepisování orchestrálních partitur v Českém rozhlase, nebo dokonce úplný zákaz produkce. Oba výtečníci tak budou mít dost času na studium kompletní diskografie Michala Penka či životopis Bedřicha Smetany. Vítáme ve studiu našeho kolegu zahraničního zpravodaje, redaktora a novináře Michala Kozelku. Ahoj Michale. Dobrý večer. Ahoj Michale. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Michal se včera vrátil z Pákistánu. Michale, jaká je tam situace, jaká je tam nálada? Tak nálada tam je výtečná, ale situace tam je kritická teď, protože včera vlastně dokonce na pobřeží vyvěsili červenou vlajku. Na pobřeží Pákistánu? Nespletl jsi se? Oni tam mají moře? Tak moře problémů třeba. Například? No tak třeba tam prodávají mušle. A jak tam vlastně nemají to moře, tak jim to nikdo nevěří, takže se to neprodává vůbec. Tak děkujeme za aktuální informace a nyní nás čeká oblíbený pořad, když mi cinkneš, hned mě svlíkneš s Haničkou Kosterhůnovou. Vážení diváci, já vás chci přivítat u našeho pořadu, když mi cinkneš, tak mě svlíkneš. Kdo se dovolá a pokusí se uhodnout jedno jediné písmenko z naší tajenky, tak nemůže vysvléknout z halenky. A komu by se náhodou podařilo tu tajenku vyluštit celou, tak může vyhrát 20 000 korun.
Ano, vážení diváci, celých 20 000 korun to nenajdete nikde na ulici, takže se nebojte, telefonujte, telefonní číslo tady vidíte pode mnou na obrazovce, volejte a pokud uhodnete jedno jediné písmenko z naší tajenky, vysvléknete mě z halenky. Pokud ji vyluštíte celou, tak můžete vyhrát 20 000 korun, takže volejte a já slyším z režie, že máme prvního volajícího, takže dobrý večer. Dobrý večer, tady Jindra z Prahy. Dobrý večer. Takže, pane Jindro, pokusíte se uhodnout jedno jediné písmenko a tím pádem nevysvléknete z halenky. A nebo vyluštíte tajenku celou a vyhrajete celých 20 000 korun. Tak já bych zkusil rovnou celou tajenku. Dobře, tak držíme palce. Tak je to slovo kulda. Tak to vás bohužel musím zklamat. Není to slovo kulda. Vím, že to k tomu svádí, ale není. Ale nebojte se, volejte příště, zkuste svoje štěstí. My se s vámi teď rozloučíme a dáme šanci dalšímu volajícímu. Takže kdo bude další? Slyším z režie, že máme dalšího volajícího. Ano? Ano, dobrý večer. Dobrý večer. Takže já se vás opět ptám jako předchozího posluchače nebo diváka. Pokusíte se tu tajenku vyluštit celou a dostanete od nás 20 000 korun, anebo vám stačí jedno jediné písmenko a máte šanci mne vysvléknout z halenky. Takže? No. Takže s prominutím kunta. Takže písmenko N? Ano. Vydržte mi chvilku na telefonu, já si tady musím něco domluvit. Ano. Děkuji, vydržte. Režie, slyšíme se? Robine, slyšíš mě? Hele, mám to úvod skoro za 2 minuty, co mám teďka jako dělat? To mám jako jít pryč, nebo co? Já budu psat všechny prachy, anebo si ji tady dělej sám, to byla poslední moje slíkačka, jo? Takže nazda. To je ze zpráv pro dnešek vše. Hezký večer. Hezký večer všem.